Když mít pevné zdraví, silnou imunitu a dostatek životní energie, stejně tak jako mám já, pak si pořiď moje kapsle plněné medicinálního boučaga. Ahoj, zdravíčky načené houbaře a houbařky, vítejte opět na mém kanále Šumavská houbička. Dneska máme krásný další letní den. Letos je to léto opravdu vydařené, sluníčko praží, takže koupačky, výlety, všechno je to super, ale samozřejmě, že k těm pravidelným mým koníčkům patří vycházky do lesa. Dneska jsem neodolala, vzala jsem košík hnedka pěkně z rána, dokud ještě není takové horko. Takže já se nebudu zdržovat. Vydržte pěstě, ať na co koukat a jdeme na to. Mým dnešním prvním nálezem je krásná holobinka na zelenela. A není tady sama, jsou tady hned dva kousky v docela dost dobrý kondici, zdá se mi na první pohled. O kousek dál už byly samé staré vyschlé plodnice, tak jsem si říkala, jestli fakt už není e, příliš sucho a jestli ty holobinky fakt nejsou už všechny uschlí. A je vidět, že tady to místečko pod těmi mladými buky si drží ještě vláhu a proto tady rostou takhle nádherný holobinky. Já ty zelenalí mám fakt ráda, protože jsou pevný na zkus, mají skvělou konzistenci a taky chuť. Takže třeba i milovníci hřibů si na holobince nazlenalé fakt pochutnejí. Já ji dost často peču třeba s kuřetem, anebo ji přidávám do nějakých těch směsí. Ale třeba i obalená v trojobalu je moc dobrá, takže doporučuji vyzkoušet. V případě, že byste si nebyli s tím zpracováním holobinek jistí, tak určitě doporučuji pořídit moji hobovou kuchařku Šumavská holby. V kuchyni, protože ta vás naučí nejenom ty holubinky sbírat a rozpoznávat, ale také z nich skvěle vařit. A já tady mám vedle sebe vyskládané svoje nejoblíbenější holubinky. Toto trio doporučuji začátečníkům, protože jsou to ty nejlépe poznatelné holubinky a samozřejmě ty nejchutnější holubinky. Takže pěkně zleva. Holubinka nazlenelá, holubinka mandlová a holubinka namodralá. Ta holubinka nazlenelá spolu s tou holubinkou mandlovou mají podobné, že ve stáří nebo v dospělosti a ve stáří začnou se na nich. Objevovat takové rezavé tóny v lupenech a nebo na noze. Ty lupeny bývají zprvu poměrně pružné, ale tím stářím potom křehnou. Čímž se vlastně odlišuje ta holobinka namodralá, která má e, vlastně po celou svou dobu růstu ty lupeny takové mastné, špekové a hlavně nelámavé. Ale jak říkám, všechny ty holobinky jsou velice dobře poznatelné a hlavně strašně moc dobré, takže pokud na ně narazíte, určitě je berte pro boha. Podívejte se, tady pod tím mladým bukem na mě čeká pět kousků v naprosto skvělý kondice. Ryzet syrovinka patří nejenom mezi nejchutnější letní houby, ale právě mezi ty nejvíce odolné houby. Takže pokud ještě stále nezbíráte sirovinky, tak byste už sakryš měli začít, protože jinak budete pravděpodobně chodit domů s prázdným košíkem. Já se tyto kousky sezbírat. Jsou opravdu oh, v mega velikostech tady ten je asi úplně největší. Ale já mám osobně radši ty mladé kousky. Ty jsou vždycky pro mě víc chutnější, protože mají toho mléka opravdu dostatek a samozřejmě čím více mléka, tím více chutí i vůně. Sidovinky nejvíce tedy používám na houbové tataráky. Sidovinky jenom umelu a dokořením a opravdu tatarák z této houby hodně, hodně předčí ten masový. Určitě to vyzkoušíte, pokud nějaké ty syrovinky najdete. A nedržte se jenom u té klasiky se sádlem, kmínem a solí. Syrovinky můžete najít nejenom v listí, jak jste to viděli před chvílí, ale také v jehličnatých lesích. Tady jsem ve smíšeném lese smrku a borovic a čeká tu na mě 15 kousků syrovinek. Jsou tady mladší kousky, menší kousky, ale jak říkám, já mám ty menší radši, takže mě to vůbec nevadí. Syrovinky neodřezávám, vytrhávám je celé. O těch syrovinkách už jsme si všechny ty detaily o tom, jak je poznat a rozeznat, říkali v minulých videích, takže můžete skouknout zpětně, ale na první dobrou prostě vidíte mléko, které z té houby teče, je bílé, velice aromatické a vůní připomíná slanečka. Ta houba je oranžovo hnědá, ve spod takové krémové lopeny a je to opravdu velmi pevná houba poklad, řekla bych, letního lesa. Takže určitě ji nenechávejte v tom lese. Když už budete mít to obří štěstí, že si rovinku najdete, tak prostě berte. Tohle to je úžasný zážitek a doporučuji všem vyzkoušet. Já jsem teď našla pár kousků klouska sličného. Mám pocit, že tohoto klouska zná snad úplně každý houbař. Jde o velmi oblíbenou a chuťově dobrou houbu. Klouska v podstatě najdete ve všech typech lesů, ale vždy poblíž nějakého toho modřínu. Poznáte ho tak, že má výraznou žlutou až takovou naoranžovělou barvu klobouku i té nohy. V mládí je ten klobouček je krytý takovým sliským závojem, po kterým vlastně zůstává na té noze prsten. Při tom sběru doporučuji i hned sloupnout tu pokožku klobouku, protože pokud je mokro, tak je ten klobouk tak sliský, že na něm ulpívají veškeré ty nečistoty lesa. Klouzek sličný je úplně charakteristická houba tím svým vzhledem, takže se nemusíte bát nějaké záměny za jedůvku a v podstatě v té kuchyni se úplně nejvíce hodí třeba pro naložení do octa, ale Výborný je i v hobových omáčkách a polévkách. Tak tady mám úplně nádherné kousky, zase opět holobinky na zelenalé. Tady jsem vám chtěla ukázat úplně mladý kousek, který ještě vůbec nemá tu hlavu zelenou. Jo, oni se vybarvují až později, takže třeba pro začátečníka to může vypadat jako úplně jiná holobinka. Ale tady vidíte, jak už ta béžová ustupuje a ten klobouk je víceméně zelený. U těch úplně starších nebo dospělých plodnic je potom vidět, jak se ten povrch chlobouku rozděluje na jednotlivá políčka, což je typický znak této holubinky. A je díky tomu velice dobře rozpoznatelná i od jiných zelených holubinek, jako je například rovněž jedlá holubinka trávozelená nebo třeba zelená varianta holubinky na modrala, která je taky jedla. Ale opravdu tohle to políčkování a rozpraskání má pouze holubinky na Takže já si do tyto nádherné kousky vyndat. Mám z nich opravdu velkou radost, protože, jak jsem už říkala, jsou to mé Oblíbené holobinky, ještě s holobinkou mandlovou a namodralou. To jsou tři druhy, které sbírám úplně nejčastěji a jsem si tím určením opravdu jistá i bez toho ochutnávání. Ještě zmíním, že holobinky se dají ochutnávat přímo v lese a rozpoznat tak, zda je holobinka jedlá či nikoliv ty e, druhy, které jsou nejedlé, tak pálí na jazyku a jediná holubinka, která je jedovatá, mírně ale, je holubinka vrhavka. Není to žádná smrtelně jedovatá houba, můžete po ní mít maximálně nějaké želodeční obtíže a Ona to má i v tom názvu, že prostě vrhnete. Takže jste jediné, mějte obavy, ale ta je červená. Jinak e, tyto holubinky, prostě to je radost sbírat. Podívejte se, krásný tvar, krásná barva. Šup s nima do košíku. Tady jsem vám chtěla ukázat, že už vyrůstají smrtelně jedovaté mochomurky, jízlivé, které v podstatě můžete najít v lese od července až do října a nejčastěji v jehličnatých nebo smíšených lesích. Tuto houbu poznáte poměrně snadno, řekla bych, je to celá bílá houba, která má takový bílý klobouk, který má nejčastěji zvoncovitý tvar. Dost často je ten okraj velice dlouho podehnutý a je Hladký. Noha je štíhlá, křehká, válcovitá, dost často pokroucená a má takový vláknitý povrch. Vyrůstá z velice výrazné pochvy, jak vidíte, neboli kalichu smrti. Na noze je také bílý prsten, který tady ještě není vidět. A ten dost často je potrhaný, volně vysící a potom v dospělosti už tam ani není. Tato houba by mohla být pro začátečníky podobná například s pečárkami neboli žampiony. Žampiony nemají pod kloboukem bílé lupeny. V dospělosti mu chomurka jízlivá, voní nepříjemně po syrových bramborách a nebo řetkvičkách. Co se říká, co se týká hřibovitých hub, hřibu, tak je to opravdu velká bída. Když už najdu, tak to jsou spíše hřiby po smrti a nebo jsou to opravdu mladé kousky. Stejně tak jako tady. Mám tady trojičku hřibů dubových. Je to místo, kde nacházím opravdu pravidelně, ale říkám, to množství není to je zrovna na nějakou velkou smaženici, ale když to smíchám třeba s nějakým klouskem a třeba tou holobinkou, tak si myslím, že z toho bude fajnová směska. Tady jsem vám chtěla ukázat rozdíly mezi těmito žlutě zbarvenými houbami. Jako první je lišák ryšavý. Lišáky poznáte. Tak, že jsou to houby, které mají pod kloboukem takovéhle malé ostny. Čím je potom ta houba větší, tím ty ostny jsou výraznější. Lišáci jsou jedlé houby, ale na rozdíl od lišek jsou více tuhé. Takže pokud si je dáte do jídla, tak určitě je jenom spíše mladé plodnice a delší teplnou úpravu. Co u těch lišáků ještě nemám úplně ráda, je to, že ty ostny do toho jídla se jako uvolní a tak nějak tam potom v tom plavou. A nevypadá to úplně dobře, takže já když je očišťuji, tak většinu těch ostnů nožíkem sundám. Odlišek se vlastně odlišují tedy tím spotkem, liška má pod tím kloboukem takovéto lišty a myslím si, že už jsme si ve speciálu lišek ukázali, jak ty lišky vypadají. Ale co jsem vám chtěla ukázat je, že jsem opravdu po dlouhé době našla lišku ametistovou, která se od té lišky obecné liší fialovými tóny na klobouku. Je to rovněž jedlá liška, ale na šumavě není úplně tolik hojna, takže já ji beru spíše zřídka kdy. Ale mrkněte na to, ta fialová na klobouku by mohla mnohé začáteční zmást a mohli by si třeba myslet, že ta liška je nejedlá, což není. Všechny druhy lišek jsou jedlé a chutné. Jsem tady v krásné mechové části pod smrky a našla jsem tady hned několik kousků další mojí oblíbený holubinky mandlový. Mandlovka je holubinka, která je zase velice dobře poznatelná. Ona má takovou starorůžovou barvu a pod kloboukem má lupeny, které jsou poměrně husté a když se poraní, anebo když už jsou starší a otlačený, tak oni rezavějí. Takže zase je to docela dobrý rozlišovací znak. Jinak ta holubinka je po chuti i po vůni mírná a má právě takový mandlový ocásek při té konzumaci, na který si velice rychle zvyknete a bude toho vyhledávat. Holobinku si dávám dost často s rýží anebo ji dávám do různých omáček a polévek. Neloupuji, ale můžete ji klidně oloupat, jak vám to bude vyhovovat. Řekla bych, že tou barvou zase úplně nijak neděsí, takže to vlastně není ani tak potřeba. Tuto holubinku doporučuji všem začátečníkům, protože jak říkám, je to velice dobře rozpoznatelná hojná holubinka, která na tom talíři prostě chutná. Tak jo, já už jsem se dneska usadila a musím říct, že to byla velikánská paráda. Na začátku jsem trochu malovala čerta na zádi, že je sucho, že nic asi nenajdu. Podívejte se, Krásný dva košíky a musím říct, že samý vynikající hobby. Moje oblíbené holubinky, těch nazleněných, byl opravdu plný les. Byly tam už i staré kusy, ale i mladé, krásné, no mlu, už je vidím na pánvi. Pak tam byly i mandlovky, zase veliká delikatesa pár hříbků, ale opravdu minimum. No a potom druhý košík, to jsou lišky a na parádu syrovinky. Já si myslím, že tohle to musí vám už dělat sliny v puse a musíte už taky určitě se těšit na to, až vyrazíte do lesa. Vem to taky ten košík a tuhle parádu si nazbíráte. Protože i když je sucho, tak těmto hobám to evidentně nevadí. Ale ne tolik. Takže já vám budu přát, abyste taky toto našli. Dneska už se s váma rozloučím určitě se můžete těšit na nějaké nové recepty z holubinek, protože těch mám opravdu dost. No a kdybyste chtěli nějaké fajnové košíky, nože, ponožky, moji houbovou kuchařku a nebo posílit své zdraví nějakými těmi medicinálními houbami, tak určitě zavítejte na můj e-shop šimavskáhoubička.cz. Tam najdete vše, co potřebujete, nejenom do lesa, ale i pro své zdraví. Tak jo, mějte se krásně, sbírejte houby a já se zase někdy ozvu z pořádné houbařiny. Tak ahoj!